Hogy? Videó jöde. Most nem az is posztolsz minden. Ugye annyi jól, no? Co nám počí? Nemáme tu filmu prázdné. A nyní nejste tu? Vagy na to. Tak. Díky. Yes. Pěkně. Hezky, kotáček. Jo. Pojď, pojď, co je dobrý. Yes. Juhu! Pěkně! Super! Tak, teď se soustřeď a už to dáš. Pěkně. Pojď, pojď. Tak sklidni se a to půjde. Myslím, že tady dáš sklidně, no? Jo, zkus se sklidnout. Pěkně. Super. Ještě. Jo, no pojď. Ještě kousek a už to bude dobrý. Yes. No, paráda. Super.